na to. Na stránky. Takže musí vyšlit ten jaký to s tím bejsovákem, takže teď to nepořádá táta, jako jo, už to takhle. Takže to pořádají kluci, jako. Co potom řeknu, až to... Je půl metru.
jo, prava. Hele, ty, ne, ty nevíš, že to rozchytali, jenom leží do táčky. Oh, yeah.